Ahoj nebo dobrý den, kdo chcete. Dneska historické okénko. Předzvěst věcí, doufám, příštích. Tohle jsou základy parní pily, která zde vznikla po velkém polomu 26. října 1930. Tady v letech 31 až 34 propíhala těžba de facto téměř 80% veškerého lesního porostu, který tady byl. A právě od tuhletý pily vedla kolejka údajně až na Dářko. A to se teda pokusil nějak zmapovat. Ideálně dostat to do nějaký GPSky, takže to budu snažit dohledat nějaký prameny. Bude to asi trvat nějaký čas, než to najdu všecko, ale věřím tomu, že se mě to povede. Zatím jen útržky toho, co znám, co vím, že to vede a kudy to vede. Máme Hamerský vycházkový okruh, který můžete se podívat tady, kdo by měl zájem. To cyklistama evidentně hodně využívaná cesta, aniž by možná tušili někteří, po čem vlastně jedou, protože je to prostě kus rovné cesty.